Nejhorší místo pro život v Česku podle aktuálního žebříčku Karviná. Tak se podíváme, jak to tady vypadá, co tady vlastně je a kolik tady stojí nemovitosti. Ahoj, já jsem Patrik Fiala a právě se nacházím v Moravskoslezském kraji ve městě Karviná, které v aktuálním žebříčku obce v datech obsadilo tu nejnižší příčku. Což znamená, že na základě faktorů jako třeba zdraví a životní prostředí, materiální zabezpečení a vzdělání, průměrná délka života, kvalita ovzduší, index exekucí, nezaměstnanost a dalších faktorech vyšlo jako obec s nejnižší kvalitou života. Naopak nejlépe jsou na tom středočeské Říčany, ve kterých jsme se byli podívat v předchozí epizodě. No a jak Karviná vypadá po té vizuální stránce, se podíváme právě teď. V samotném centru a staré části města najdeme Masarykovo náměstí, ze kterého máte výhled jak na historické budovy jako třeba tento zámek, tak i socialistické paneláky. Najdeme tady restauraci, kavárnu, cukrárnu, fitness a kadeřnictví, kafébar, knihovnu, nesmí chybět kebab, party obchod se zásilkovnou a spousty dalších menších nebo větších obchůdků, které logicky najdete po celém obvodu toho náměstí, ale taky v těch postranních uličkách, jako je třeba tahle. A ani Karviná se nevyhne lidové tvořivosti, jako třeba tohleto napojení na zdroj elektrické energie. Moc hezky, moc hezky. Hned vedle náměstí je obrovský park Boženy Němcové, kam můžete zajít jenom na procházku nebo třeba vyvenčit psa. Úžasné letní kino, najdeme tu samozřejmě i dětská hřiště a sportoviště. Kousek dál od centra pak najdeme známé lázně Darkov, které teď ale nevypadají, že by se za někoho ozdravovali. Já jsem tady do toho lázeňského parku došel z centra pěšky a překvapilo mě, že za celou dobu, co jsem šel, jsem skoro nikoho nepotkal a byl tady strašný klid, ale právě kvůli tomu klidu a tichu je tady strašný hluk z letadel. Jsem tady mimo sezónu. No a jako každému většímu městu ani Karviné nechybí panelákové sídliště. V tomto případě se jedná o městskou část Karviná 6, Nové město. No a za zmínku také určitě stojí šikmý kostel, neboli oficiálním názvem kostel svatého Petra z Alcantary. Když mi nepřipadá, že by byl z Alcantary, to je normální stavební materiál. A šikmý je z toho důvodu, že celé město Karviná a přilehlé okolí je silně poddolováno. Kostel se tady doslova a do písmene propadá do země. Protože se ale jedná o kulturní památku, byl stabilizován a zachován. To samé se ale nedá říct o spoustě bytových domů, které kvůli narušené statice musely být srovnány se zemí. Jedná se o nejšiknější stavbu v republice a dokonce je šiknější než věž v italské Píse. A proč zrovna Karviná? Je to jednoduché, protože v zohledňovaných faktorech získala to nejnižší skóre. Já samozřejmě nejsem expert ani odborník, abych to nějak hodnotil. Ale co mě tak na první dobrou napadá, je, že to bude mít co dočinění s tím, kde se město nachází, to, že jsou tady doly, které nepřispívají ke kvalitě ovzduší, vysoká míra nezaměstnanosti, lukrativních pracovních pozic tady velmi málo a s tím související i to, že se mladí stěhují pryč. Proti výsledkům tohoto žebříčku se samozřejmě vedení obce bouří a logicky se jim nelíbí, ale z něčeho to vycházet musí. Co si o žebříčku myslíte vy, určitě napište do komentáře. Líbí se vám, nelíbí? Myslíte si, že je vhodné zveřejňovat i ta nejhorší města? Určitě se podělte o své názory. A my se teď jdeme podívat, kolik tady stojí nemovitosti. Konkrétně ten nejlevnější a také nejdražší rodinný dům. Když jsem si domy seřadil podle ceny, tak ten úplně nejlevnější rodinný dům byl za 3 490 000 korun. Když jsem si pak nastavil řazení podle těch nejdražších, tak mi to našlo několik nabídek, které neměly veřejně uvedenou cenu. Makléři jsem na tu nejvyšší napsal a zjistil jsem, že ta stojí 3 300 000 korun. Takže nejenom, že není nejdražší, ale dokonce je ještě levnější než ta předchozí. Nejlevnější aktuálně nabízený dům se nachází v městské části Karviná Ráj, v ulici v Polích. A hádejte, ta ulice opravdu je v Polích. Proč se jmenuje zrovna Ráj, nevím, ale třeba je to proto, že jsou tady levné nemovitosti. Na první pohled se jedná o celkem klidnou rodinnou zástavbu a samotný dům, kvůli kterému jsme tady, se nachází přímo na konci této úzké uličky. To může někdo brát jako výhodu, někdo jako nevýhodu. A vzhledem k tomu, že v domě stále bydlí původní majitelé, podíváme se na něj jenom virtuálně. Prodej rodinného domu 130 metrů čtverečních, pozemek 2036 metrů čtverečních v Polích, Karviná Ráj. A jak je uvedeno v poznámce, cena je ještě k jednání, takže je dost možný, že s cenou půjdou ještě dolů. Nabízíme k prodeji rodinný dům o velikosti 4+1, který se nachází v části obce Karviná Ráj. Přízemí domu je zádveří, chodba, 3 obytné pokoje, průchozí kuchyně, jídelní prostor, samostatné WC, koupelna.
Součástí prodeje nemovitosti je pozemek o celkové výměře 2036 m², kde se nachází lehká garáž. Lehká garáž? Když jsem tam byl, tak tam bylo celkem větrno, tak bych se bál, aby neulítla. Hospodářská budova, ovocné stromy, ovocné keře. Tady na té hlavní fotce ten dům vypadá celkem dobře. Vypadá to, že ta střecha je nová, dokonce to vypadá, že to má i nový okna. Tenhle ten pohled je trošku matoucí, zavádějící, protože to vypadá, že to je z ulice. Pokud jsem se tam správně zorientoval, když jsem tam chvilinku nahlížel, tak si myslím, že tohle je sousední pozemek sousedního domu. To znamená, že to je ničí zahrada. Takže vlastně ten váš pozemek, ten váš plot vás odděluje přímo od sousedů a jste vložně takhle jako nalepený na sousedech. Kuchyň je hodně jednoduchá, plynový sporák, pravděpodobně i plynová trouba, lednička a jídelní stůl pouze s jednou židlí. Druhá židle by se tam asi vešla, místo ní je tam teď ten modrý koš. Třetí, kdyby tam byla, tak už se tam pak v té kuchyni nedá procházet, což by nedávalo smysl. Tím, že to je rodinný dům o dispozici 4+1, tak asi dává smysl, že tam bude bydlet rodina. Tím pádem na to jídlo by bylo dobré vymyslet nějaký jiný místo. Už tady vlastně na té první fotografii můžeme vidět, že ten nábytek je dost starý. Vidíte to na tom jídelním stole, který má na sobě takový ten omyvatelný igelitový ubrus a zároveň i na tom křesle, který má přes sebe hozenou tu deku. Ta deka tam je pravděpodobně z toho důvodu, že to čelounění bude v nějakým špatným stavu. Na druhou stranu tyhle ty křesla jsou celkem ceněný a když se podíváte na jakýkoliv bazarový servis, tak uvidíte, že tyhle ty křesla se tam prodávají za docela dost peněz. Lidi to vykupují, renovují a pak samozřejmě prodávají ještě dráž. Stěny jsou v horším stavu, ty určitě delší dobu nebyly malovaný, je na nich vidět i dost prasklin tady v té kuchyni, pravděpodobně budou i v těch místech nad tím sporákem trošku zažloutlí. Na těch fotografiích to není tolik vidět, ale nějaký stín, nějaký mapy tam jsou. O poznání horší je to pak na té třetí fotce, což vlastně ani nevím, co je za místnost, protože tam není žádný nábytek, ale je tam hodně zažloutlá stěna, větrá se tam, je tam něco, co se dá asi nazývat zbytkem po koberci a dokonce tam kouká nějaký dlouhý kabel ze zdi, což bude asi anténa k televizi. Takže jestli tohle je třeba obývací pokoj nebo nějaká zložnic, těžko říct. Ty okna vypadají, že jsou plastový. Otázkou je, proč na té fotografii větraj. Buď prostě zapomněli zavřít to okno na tu fotku, anebo úmyslně větraj z toho důvodu, že tam je nějaká vlhkost. To byste určitě zjistili na osobní prohlídce, případně by vám to řekl makléř. Ačkoliv jsem si na začátku myslel, že to je obývací pokoj, tak si myslím, že to bude dětský pokoj, protože tam je postel, je tam televize, je tam PlayStation, tiskárna, modem, asi setobox, spousta kabelů a taky pracovní stůl s kancelářskou židlí, počítačem a reproduktorama. Na stěně to vypadá, že je termostat, kterým se asi ovládá to topení. Těžko říct, jestli to je funkční. Tuhle místnost nedokážu identifikovat, je tam jenom skříň, retrofen, košík na kolíčky a ještě víc retrovysavač. Tohle vypadá jako chodba, respektive dveře na toaletu a koupelnu. Na té omítce dole můžeme vidět, že není v dobrém stavu. Pravděpodobně taky původní. Už podle těch pár fotek je jasný, že tenhle ten dům je na kompletní rekonstrukci a možná je to právě ten důvod, proč stojí tak málo, proč stojí pouhých 3 300 000 korun. Koupelna má za mě naprosto ocesný daždičky, taky na 100% původní. To stejný se dá říct o té vaně, která má možná i umakartový obložení, kutilsky nasazenou lištu, která myslím, že už dávno neplní ten svůj účel. A dokonce ty daždičky mi připadají, že jsou takový křivý. Já nevím, jestli to jenom nějak zkresluje ta fotografie, anebo jestli jsou nerovně položený. Samostatná toaleta, což je výhoda, taky na 100% původní, velmi stará. Má ještě takový to horní splachování. Tohle to si naposledy pamatuju možná ze základní školy. Koberec na toaletě je velmi nepraktická věc a určitě to nikomu nedoporučuju. Ten je tak jako takový ty předložky před toaletu, protože udržet je v čistotě může být celkem pain. Pohled do zahrady, možná to jsou nějaký ovocné stromy, asi jo, vidím tam nějaký plody. Takže během sezóny můžete sklízet. Na té zahradě stojí ještě nějaký zahradní domek, kůlna nebo domek na nářadí. A v levé části je vidět ta lehká garáž, která je zase tak lehká. Nevím, jestli to levé křídlo těch vrat chybí, anebo jestli je otevřené. Každopádně na fotografii vidět není. Kotec pro psa, domeček, lomeno pergola pro děti a spousta dalších stromů. Kdybyste stáli ve vstupní brance, tak tohle je pohled na dům, který uvidíte. Ten přístavek, který má tu plechovou střechu a je tady v té levé části toho domu, tak má dost zajímavě řešený to okno. Tak si myslím, že to je klasický normální okno, který akorát někdo otočil o 90 stupňů takhle doprava. Z té jedné strany ten dům vypadá za mě dobře, z té druhé je to už trošku horší. Ta nemovitost za mě je ve špatném stavu, určitě na kompletní rekonstrukci, a to jak zvenku, tak zevnitř. Modernizace bude stát určitě spousty peněz. No a když si nabídky seřadíme od nejdražších, tak tam máme nemovitost také v Karviné Ráj za 15 milionů 700 tisíc korun. Ale když nabídku rozklikneme, tak zjistíme hned z textu, že se nenachází v Karviné, ale v Polsku. Takže to nás nezajímá. Další je dům za 8 milionů korun u vodárny Karviná Hranice, ale ten není dostavený. Je to jenom hrubá stavba s oknama, cihly, střecha.
To mě vlastně moc nezajímá, tam bychom toho moc nezhodnotili. Proto se podíváme na další nabídku. Prodej rodinného domu 200 m čtverečních, pozemek 936 m čtverečních. Máchova ulice, Karviná, Frišták. 7 990 000 korun. Jedná se o dvoupodlažní dům, přičemž každé podlaží má cca 100 m čtverečních. Celková plocha prodávaného pozemku činí 936 m čtverečních. Interiér prošel kompletní rekonstrukcí v roce 2018. Podlahy, podlahové topení, omítky, elektrické rozvody, voda. Super, že i rozvody. První nadzemní podlaží, samostatný byt 2KK s krbem, obývací pokoj s kuchyní, ložnice, koupelna se sprchovým koutem, samostatná toaleta. Druhé nadzemní podlaží, samostatný byt 3KK se vstupem na terasu cca 20 m čtverečních, prostorná kuchyně s jídelnou, obývací pokoj, ložnice, koupelna se sprchovým koutem a toaletou. Navíc jako bonus k této nemovitosti získáte bezplatný převod pozemků o velikosti 6737 m čtverečních v závadě nad Olší. Wow! Často se věci zadarmo nedávají. Pohled z té horní terasy s pergolou, na který je teď už vidět, že nemá dodělaný zábradlí. To znamená, že tam by určitě byla potřeba nějaká investice, tak aby vám z toho prvního patra ty děti nespadly. Taky je tam vidět, že tam je na té zahradě pergola s tou venkovní kuchyní, s grillem, nějakým mobilním skleníkem a tou dvou garáží, která za mě vypadá dost dobře. Střecha nová, vrata taky, fasáda taky. Ta zámková dlažba vypadá, že je starší, ale to jednoduše uděláte vapkou nebo možná nějakým drátěným kartáčem, takže ji celou vyčistíte, zrenovujete, zároveň možná i tu betonovou plochu před těma garážema a pak bude vypadat jako nová. Opět je vidět, že celá ta zahrada je obklopena sousedama. Na druhou stranu na té levé části je živý plot, který už je celkem dost vzrostlý, to znamená, že to vytváří takovou hezkou zelenou stěnu a sousedy vám tam nekoukají. Tohle je ten zrekonstruovaný interiér, úplně nový vestavěný spotřebiče, kuchyň vypadá za mě v pohodě, ačkoliv mě osobně se třeba ta hnědá varo tolik nelíbí. Plynový sporák, kávovar, myčka nádobí, trouba, mikrovlnka, bílý nebo světlý dřez, rostoucí jídelní stůl se třemi židlemi, který ze všech těch kusů nábytku působí asi nejvíc retro, moderní kamna se schovaným komínem, líbí se mi ty dřevěný odhalený trámy, to je hezký, obrovská rohová sedací souprava a pak bílá obývací stěna, kde samozřejmě chybí televize. Tu si asi předchozí majitelé nebo nájemníci odnesli. Koupelna za mě v pohodě, není to můj osobní styl, ale myslím si, že vypadá čistě, udržovaně, v pohodě. Tohle bude ten druhý byt, který má o poznání větší kuchyň, opět tam vidím vystavenou troubu, digestoř, plynový sporák, po pravé straně lednici a určitě tam toho bude ještě mnohem víc. Opět jídelní stůl, tentokrát jenom dvě židle, konferenční stolek a opět světlý gauč. Podlaha vypadá hezky. Původně jsem si myslel, že to je nějaká plovoucí podlaha, ale vypadá to jako dlažice. A krásný kuchyni ani obývacím pokoji nejsou žádný lišty, takže to zakončení u těch stěn nevypadá zrovna hezky. To je ale věc, která se dá jednoduše vyřešit. Vstupní chodba s prosklenýma skřínkama, topení super. Stejná podlaha, ale už s lištama je pak v té chodbě. A tady mi to zase jako dlaždice nepřipadá, tady bych naopak řekl, že to je spíš nějaká laminátová nebo vinilová podlaha, takže těžko říct. Samostatná toaleta s pračkou a možná i sušičkou v jednom. U závěr vody, umyvadlo se skřínkou, zrcadlo a malé okénko. Tohle je za mě v pohodě. Ta pračka trošku brání tomu průchodu tam, ale myslím si, že by to možná šlo vymyslet i nějak jinak. Každopádně nic, co by se asi nedalo přežít. Na další fotografii je pak moderní sprchový kout s policemi na důležité věci, jako jsou šampóny nebo shower gely. Opět to stejné umyvadlo se stejnou skřínkou, odlišná dlažba, pastové okno. Tady si asi makléř uvědomil, že nevyfotil ten dům jako celek z té ulice, tak tam přidal fotku z Google Street View a pak fotografie těch pozemků, které jsou uvedeny v nabídce, že dostanete zdarma. No, já se teď nebudu dívat, co to za pozemky je, ale podle těch stromů to vypadá, že to může být nějaký les, tak aby to nebyl danajský dar, aby to nebyl les napadený kůrovcem a vy na vlastní náklady jste pak nemuseli nechat vytěžit veškerý dřevo. No a panoramu my si spouštět nebudeme, podíváme se tam osobně. Na těch fotkách to není úplně vidět, ale ten dům je takováhle za mě nepěkná kostka. Sice je velký, v dobrý lokalitě, hned vedle parku Boženy Němcový, zástavbě rodinných domů, ale nemoc pěkný. Troufám si říct, že široko daleko možná nejošklivější, protože jako jediný tady vlastně má rovnou střechu a tenhle ten koskovitej tvar. Všechny ostatní domy v okolí mají klasickou sedlovou střechu. Okna vypadají jako plastová, pergola celkem nová. Podle těch fotek zahrada udržovaná. Hezká dvojgaráž, ale ta omítka, ta bych chtěla trošku osvěžit. Jak už jsem říkal, hned tady vedle je park Boženy Němcové, kterým jsme procházeli, který je hezký, velký, nádherný. Pěšky se snadno dostanete do centra města, kde najdete veškeré občanské vybavení. Obrovskou výhodou je to, že kromě nové asfaltové silnice tady každý dům má tenhle ten nový příjezd, který lze využít jako další parkovací místa, třeba pro návštěvy. Někde poblíž bude farmářský obchod a tohle nevím, jestli je přímo výrobná prodejna, anebo je to jenom reklama na této budově. Každopádně ta vypadá moc hezky. No a
co si o Karviné myslíte vy? Jak se vám líbí nemovitosti, na které jsme se dneska dívali? A jak už jsem vyzýval, co si myslíte o žebříčku obce v datech? Podělte se o své dojmy do komentářů. A pokud se vám epizoda líbila, nezapomeňte kliknout na odběr tohoto kanálu a dát palec nahoru. Díky za sledování a u příští epizody.